dnešním Pets Matrix videu se pokusím evolvnout Rainbow Shiny Huge, který má hodnotu několik trilionů gemů. Já už jsem na to docela připravený, hoši, protože když vám ukážu můj inventář, tak tady máme hromadu shiny petů, co jdou dát do Evolve mašiny a taky hromadu Rainbow a dokonce, kámo, i Rainbow Shiny Pterodactyla, který jsem koupil za 350 miliard gemů. No a v dnešním videu ty pety dáme do týhle Evolve mašiny a pokusíme se, kámo, udělat Rainbow Shiny Evolvlího Huge. Mám tady na to připravených tolik petů, že to budeme moct udělat dvakrát. Vždycky to udělání nás bude stát skoro trilion gemů, ale kdyby to vyšlo, podle Rainbow Shiny Evolve Huge, tak ho můžeme prodat třeba za 2 triliony gemů, což je totální raketa, kámo. No a já bych to asi nezdržoval, že jo, ale pozor, tady někdo otvírá Huge Drvajčo, kámo, tak co mu padne? Huge goblin, kámos. Nic moc, no. No a hele, nechtěl jsem to zdržovat, ale týpek tady otvíral vajíčko, že jo. Ale jdeme se už vrnout na první evolve, kámo, a druhý dáme na konci videa, takže rozhodně dokoukejte až do konce. No a kámo, takhle na začátek bych tady dal, hele, to asi nějak takhle. Dáme tady 2 shiny huge a 3 rainbow. No a badne nám buď to evolve Lucky Cobran, anebo evolnutej Peacock a máme šanci 60% na rainbow a 40% na shiny. No a na to, že nám padne rainbow shiny, co bych jako chtěl, na to si myslím, že máme tak 30 nebo 40% šance a já doufám, že se to podaří, hoši. Protože těch 5 jujů, co do toho dávám, reálně jsem možná koupil za trilion gemů, kámo. A kdyby nám nepad rainbow shiny, tak na tom prodělám, kámo, několik stovek miliard. Takže já doufám, že nám tam rainbow shiny padne. No a hoši, jdeme se vrhnout na první evolve, kámo. Ten evolve, co budeme dělat na konci videa, budeme dělat i s tímhle rainbow shiny jujem, takže šance bude o něco větší. No a my jdeme na to, hoši. Kámo, rip trilion gemů a prosím, ať padne rainbow shiny evolvnutej huge, kámo, prosím, rainbow shiny, kámo, pojď, prosím, rainbow shiny, prosím, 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 ať je obojí, kámo, a je, co, to, cože, počkej, ne, kámo, mně nepad ani rainbow, ani shiny, kámo, a na to, že nám padne aspoň rainbow, nebo aspoň shiny, reálně byla třeba 95% šance, kámo, ty kráso, já jsem prodělal trilion gemů, kámo, ale jako má mega dobrý enchant, super teamwork, což je pecka, ale kámo, děláš si srandu. Tak to jsem nečekal ani v tom nejhorším snu, kámo. Tohle já reálně můžu prodat tak za 100 miliard gemů, kámo, a ten evolve mě stál trilion gemů. Takže jsem vlastně desetinásobek prodělal. Ty kokos. No tak kámo, teď už mi nezbývá nic jiného, než aby se mi povedl ten další evolve, co budeme dělat, protože tam šance budou ještě větší, kámo. Takže doufám, že to už vyjde, už, ale to si uděláme na konci videa, ale zatím jsem, kámo, extrémně zklamaný, jako tohle je jako síla, už, to je jako síla, s tím jsem ani nepočítal, že se mi nepodaří udělat ani rainbow, ani shiny, kámo. Ty kráso. Hoši, reálně ten jeden shiny píko, který jsem tam dával, je dražší než tenhle evolve pet, kámo, který nám stoupadl. A huge jsem tam dával 5 do toho, kámo. Reálně každý huge, který jsem dal do té evolve mašiny, byl dražší než tahle huge King Cobra, která nám padla. He, tak jako doufám, že si trošku spravíme náladu exkluzivníma vajíčkama. Tak paráda, máme to koupený. No a já to, kámo, nebudu obkecávat, že jo, rovnou si otevřem, kámo, 8. Sice na to špatně vidíme, protože mám zaplý pety, ale to nevadí, kámo. Bude se aspoň jedno. Ježiši, Mareuši, kámo. Já jsem tak na tu hru naštvaný, hoši. Já jsem do ní už utratil víc jak 100 000 korun, kámo. A ta hra mě nesnáší, ty kokos. Já vím, že na začátku mi furt padaly titanikové, ale kámo, potom už nic prostě. Ježiši, Maria, kámo. Z exkluzivních vajíček nic, kámo. Z evolve mašiny, kámo. Udělám prostě tohle. Takovej kekel. A nevadí, hele, máme tady aspoň ještě nějaký exkluzivní vajíčka. Tak se, kámo, otevřem, jo. První, kámo, nic, ale rainbow exkluzivka druhý. Na nejhorší exkluzivka třetí, tak exkluzivka, kámo. Ach joši, to je tak smutný, kámo. No, mohli bychom si ale ještě udělat huge Eternal vajíčko. Tentokrát se budu snažit o to, kámo, aby jsem tam nedal žádnou exkluzivku, kterou tam dát nechci, protože jednou jsem tam dal exkluzivku, která měla hodnotu několik stovek miliard gemů, kámo, a bohužel jsem z ní udělal vajíčko, kámo. Tak pojď, kámo, máme to udělaný. Doufám, že aspoň v tom huge Eternal vajíčku budeme mít štěstí, kámo. Jestli padne z toho huge goblin a pak ještě ani neevolvnu rainbow ani shiny huge, tak tohle bude nejsmutnější video na kanále, kámo. Reálně. To je jakoby už je extrémně unlucky teď, kámo. Tak pojď, ať to není goblin. Pojď kraken, kámo, pro zlepšení nálady. Prosím, pojď kraken, kámo. Pojď mi. Je tam goblin, kámo. Je tam goblin, Ježíši Maria. Oh. V tomhle videu už jsem utratil trilion gemů za tuhle kobru. 3200 robuxů za tělech pár exkluzivek a 300 robuxů a 75 pointů za tohohle huge goblina, kámo. Tohle je zatím nejhorší moje investice, kámo. To je nejvíc unlucky video, co jsem kdy měl, kámo. Každopádně jsem teď začal trošku sbírat exkluzivky z Royalty, hoši, sledujte, kolik mám už exkluzivek z Royalty. Vy jste mě prodávali na streamu za gemy, hoši, děkuju moc.
kupoval jsem je v průměru tak za 5 miliard gemů, což si myslím, že je fér cena, jakoby já je mám jenom do sbírky, já je přeprovat nechci, takže tak. No a taky jsem od fanouška, kámo, dostal, tady tenhle ten season 1 epic gift a season 1 basic gift, tak si oba otevřem, kámo, kdyby mám tam pal nějaký dobrý huge, tak to by bylo docela cool, kámo. Tak tady je šance malá, že jo, ok, ale tady je už šance docela velká, ale bohužel nám nepadne to nic, protože tohle video je zakletý, kámo. Jinak pokud jste viděli mý video, kde jsem otvíral season 1 gifty, kámo, tak mi tam padl tenhle ten shiny huge nightfall wolf, ale hoši, sledujte na tu revalu, jakou teď on má, 580 miliard až 700 miliard gemů, kámo. Já nevím, jestli to je bugnutý, nebo co s tím je, ale je to úplně crazy. Ale schválně, za kolik se prodává Evolvely Rainbow Shiny Peacock, kámo? Tipuju tak 2,5 trilionu gemů minimálně. Tak, ukáž. A 3 triliony, ok. A má Enchant Teamwork. A tady 28 trilionů a má Enchant Agility 2. A tady borec prodává i Rainbow, kámo. Ok, zajímavý. Ale už nám fakt prostě padla tahle King Cobra. Už sledujte, za kolik bych, kámo, ty Rainbow Shiny huge Evolvely mohl střelit. Prostě reálně za 2,5 trilionu minimálně, kámo. Jako i kdyby mi teď kompal Rainbow Shiny, tak už je to možná profit. I s tím, že mi tenhle ten vůbec nevyšel, kámo. No, pustíme se do toho, oši, já se mega bojím, kámo. Hele, víte co, oši, jdeme na to, kámo. Jsme tady na trading baze, kde to borec prodává, tak snad nám to přinese štěstí, oši. Ok, Rainbow Shiny Huge Pterodactyl, Shiny Huge King Cobra a 3 Rainbow Huge Pterodactylové, oši. Šance na Rainbow je 80%, na Shiny 40%, takže, že nám padne Rainbow Shiny, bych jako odhadoval, že šance na to bude nějak 30%, což jakoby je docela málo, kámo, když se tak nějak zamyslím, ale tak minule nám to nevyšlo, takže teď konc, tady budeme mít štěstí, máme 80% šance na to, že nám padne Pterodactyl a 20% šance na King Cobru. Lepší by byla King Cobra, protože těch je evolvlých na světě míň, myslím si, že pod 1000, Pterodactylu je nad 1100, takže King Cobra by byla lepší. No a hoši, kámo, já jsem úplně rozklepaný. Jako samotný tenhle huge mě stál 400 miliard gemů skoro, takže tohle celý zase to je něco kolem trilionu, kámo, takže držte palce, borci, a jdeme na to, kámo. Ach jo, já v tom Pet Simulatoru X tak prodělávám gemy poslední dobou. Pojď, klikám pro štěstí, kámo, a pojď, prosím, Rainbow Shiny, pojď mi Rainbow Shiny, prosím, Rainbow Shiny, a je tam, yes, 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 je to tam, kámo, je to tam. Já jsem si chvíli myslel, že to tak není, kámo, ale nice, Rainbow Shiny Pterodactyl. Existuje 1300 těch evolvých pterodactylů, ale kámo, nice. Tak já si myslím, že bychom ho reálně mohli střelit třeba za 2 triliony, kámo. Hele, víte co, zkusíme ho dát tady do aukce za 2,3 trilionů. Uvidíme, jestli si ho někdo koupí. No, bohužel na tomhle serveru není moc bohatých lidí, takže v aukci to nikdo nekoupil, ale já teďkon se ho pokusím prodat, aby jsme udělali nějaký profit a ozvu se vám s nabídkama, který dostanu. Co, no, už se to snažím tradenout, třeba 2 hodiny, je 2:30 ráno a nemůžu najít žádného týpka, který by mi na to chtěl dát offer, kámo. Takže já asi v tomhle videu to bohužel neprodám. Každopádně si nakonec tohle videa můžeme ještě koupit, kámo, za 50 miliard tohle vajíčko. Já rád takhle občas koupím jako drahý vajíčko, protože jednou mi z předraženého vajíčka prostě padl Titanic, že jo, tak se o to pokusíme. Tady myslím padá hologram Ketka, což by bylo very nice, ale myslím si, že nic nepadne. Nebo ne, hologram Šargoši. Prodělal jsem 50 miliard. Jako pokud se mi podaří toho Rainbow Shiny Evolvelyho Huge Pterodactyla prodat aspoň za 2 triliony, tak bych na to mohl vydělat třeba 100 miliard gemů, nebo minimálně bych za to dostal to, kolik mě to stálo. Hoši, tohle je pro tohle video všechno, dejte like, odběr a mějte se, čau.